Dobrý den, vítáme vás u dalšího Kominfa. Dobrý den, 18. listopadu navštívila 5. A koncert Janáčkovy filharmonie. Jaké všechny nástroje tam byly? Basa, housle, trumpety. A co se tam dělo? Bylo to o tom, že se orchestru ztratil dirigent a hledali nového. Jak se vám to líbilo? Bylo to super a šel bych tam znova. Děkuji. Na konci listopadu se žáci 5. až 9. ročníků zúčastnili dopoledne ve sportovním centru Fajné. Co se jim tam nejvíce líbilo, se dozvíte v následující reportáži. Která disciplína tě bavila nejvíce? Mě bavila nejvíc ta kombinovaná cvičení. A co jsi vyhrál? Vyhrál jsem největšího borca z Fajné, vyhrál jsem 2 poukázky, zlatou medaili a pití. Děkuji. Které všechny disciplíny tam byly? Byl tam squash, tancování, parkour, badminton a cvičení. A která disciplína tě bavila nejvíce? Squash. A o co jste hráli? Hráli jsme o poukázky. A kdo vyhrál? Vyhrála třída 9. A já jsem borka z 5. A. Děkuji. Žáci 7B a 7C navštívili dílnu v divadle Loutek. Co jste tam dělali? Hráli jste tam třeba nějaké scénky? Zkoušeli jsme si udělat živý obraz a hráli jsme scénky o koncertě, který jsme poté hráli. A bavilo by tě práce v divadle, třeba jako herec? A asi ne, protože by to nebylo pro mě a asi bych se styděla. Děkuji. 7.11. se vybraní žáci 2. stupně zúčastnili exkurze do Terezína, kde si připomněli historii, která by se neměla opakovat. Ke konci listopadu se uskutečnil Den otevřených dveří, kde si zejména rodiče budoucích prvňáčků mohli prohlédnout prostory školy.
družina organizuje kroužek tvořivé tlapky. Co pěkného tam děti vyrábějí? Pojďme se podívat na reportáž. Ve škole probíhal kroužek talent managementu. Více se dozvíme v rozhovoru s panem učitelem Svobodou. Dobrý den, můžu se zeptat, jak probíhá kroužek Talent Management? Určitě. Kroužek Talent Management vlastně u nás na škole je aktuálně 9. týdnem. My vlastně s dětmi, které se tam přihlásí, což jsou děti hlavně 2. stupně a páťáci, tak se snažíme rozvíjet digitální myšlení pomocí robotiky, 3D tisku a potom audiovizuální techniky, kdy natáčíme videa. Jsme tam vlastně aktuálně pan učitel Birtus, Uderman a já. A děti se tam vlastně co 3 týdny střídají, to znamená, že si vyzkouší vlastně úplně veškeré vybavení, které tu na škole máme. Děkuji. Ahoj, co ses naučil nového na kroužku? No, nejdříve jsme editovali videa s panem učitelem Svobodou, potom jsme byli v 3D tisku s panem učitelem Udermanem, potom jsme byli na kroužku robotiky s panem učitelem Birtusem. Děkuji. Mikulášská nedílka ve školní jídelně proběhla opravdu netradičně. Více uvidíte v následujícím videu. Letošní vánoční jarmark byl plný anket. Například, jaké je vaše nejoblíbenější cukroví? A vaše nejoblíbenější cukroví? Asi linecké. Oblíbenější cukroví? Linecké. Nejoblíbenější vánoční cukroví? Perničky. A jaké máte nejradši cukroví? Řízkové. Nejoblíbenější cukroví? Perníčky. Nejoblíbenější cukroví? Perničky. Nejoblíbenější vánoční cukroví? Perníčky. Miluju perníčky. Už jste si koupili něco na našem e-shopu? Ne? To je chyba. Tady máte odkaz a volte nakoupit. Tak tohle bylo pro dnešek vše a vy sdílejte, lajkujte a odebírejte. Děkujeme za pozornost a nashledanou.